Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska to máme na zase Minecraft. Vidíte tady Sugarcane farmu, kterou jsme stavili. A bohužel je trochu nefunkční, nebo ne nefunkční, ale hodně pomalá. Jak vidíte, já tady budu celkem dlouhou dobu čekat za kamerou. A sklídí to docela dost málo, takže v dnešním díle bych se chtěl podívat na její upgrade, protože jak vidíte, tak některé ty sugarcany se dokonce nahoře zaseknou. Takže začnu tím, že zbourám to, co jsme již postavili a nechám jenom ten systém sklízení a ty sugarcany. Vodu dám z druhé strany, než byla doteď. Nebudem používat vodu k tomu, aby jsme dostali ty suroviny z toho. Použijeme minecart s hoprem. A jak vidíte, tak teďkonc už jsem přešel na první řešení a první řešení je právě ten vozík, který prostě bude jezdit furt do kolečka a bude sklízet ty suroviny. Jak vidíte, tak princip je víceméně stejný, hodíte si tam nějaký hopry do bedny, vozík necháme jezdit do kolečka jenom v místě, kde jsou sugarcany. Samozřejmě tam musíme dát nějaký power draily, pod ty power draily dáme torčky nebo páčky stačí. Páčka je asi podle mě nejjednodušší redstoneová věc, takže využívám páčky. A vlastně jak vidíte, tak ten vozík bude jezdit furt do kolečka, dokavať prostě bude co sklízet, tak bude sklízet. Teď se dáme druhý řešení. A to bude to, že bude jezdit pouze ve chvíli, co bude moc sklízet, nebo ve chvíli, co se začne sklízet, tak se spustí zároveň ten vozejk, který všechno pobere. Začnu teda tím, že si nastavím takovou zarážku, která bude permanentně aktivní, takže od té se bude ten vozejk odrážet. A potom teprve udělám ten systém, ze kterým se to bude z toho vozejku vykládat. To je právě ta odbočka tady bokem, která vede k bedně. Zase tam dám nějaký power draily a jeden dám nakonec, který je důležitý. Na tom power drailu se to vždycky zastaví. Hej, vidíte, že to zkouším a ještě zadělám. Teď se ještě udělám jednu věc a to, aby ta farma byla efektivnější, tak vlastně ji rozšířím ještě o to samé jedno pole. A trošku dodělám ten design. Jak vidíte, jak jsem vzal ty koleje již od těch, co máme postavených, a jenom jsem to protáhl dál, dokavať vlastně se nedostanu na tu část, kterou jsem přistavil. A vlastně zase použiju nějaký power draily, aby ten vozík jezdil furt do kolečka, aby se nemohl zaseknout nikde. Teďkonce ještě zasadím teda ty sugarcany a vrhneme se na to zapojení. Začneme vlastně tím, že od toho signálu, kde máme ten redstone od těch observerů, si vytáhneme zesílení toho signálu, redstone repeatery, a od nich budeme táhnout signál k tomu vlastně minecartu, protože standardně ten power trail, který tam je, tak bude vypnutý. S tím, že ten signál ho zapne. Vidíte, teď tam mám tlačítko místo toho.
Takhle to uděláme u každé větve s tím, že ten poslední repeater, který je nejblíž k tomu bloku, jsem nastavil na 4 tiky, čili na maximum. A to je úplně všechno, tím vlastně máme tu ten upgrade hotový, sice to není úplně nejlépe vypadající farma, ale zcela funkční a ta rychlost je podstatně, podstatně lepší. Tady jsem si ještě vzal redstone torčku a kontroluji, jestli ten signál mi opravdu došáhne od těch repeaterů všude, aby se mi nestalo, že se sklidí nějaká část a ten minecart nevyjede, takže by se mi tam ten sugarcane dispavnul. A jak vidíte tady v timelapsu, tak farma za chviličku udělala 63 sugarcaneu.